Takže já vás zdravím u mýho, dalšího gameplaye na hru, tentokrát na hru GTA 4 Liberty City Story, nebo jak se to vůbec jmenuje. Prostě GTA. Já jenom se tady nakoupím a hned vám ukážu nějakou přestřelku nebo honičku s Boldem. Jo, a v tom se super. Takže já nemám teďka u sebe žádný zbraně, protože mě zatkli, bohužel. A já se tady rychle nakoupím, což bude rychlý. Tak, ještě nakup náboje, což mi nestačí. Tak, a to mi nepotřebuji. Tohle se mi nutí. Dělej. Tak, zase nakoupíme Max. Tak. Dobrý. Tak. Proč mi si pokládám, nemůžu rovnou nakupovat. To mi stačí. Určitě si koupím M4. Nebo co to je? Co mi žalo? Za 5000! Za 5! Ještě, že mi náboje stojí 30. Tak, je, gran. Bazooka. Moje milovaný. Nebo RPGčko. S tím se umím vyrovnat. Rychle kupujeme. 8 minut. Koupíme zase. Teda koupíme granáty. 100 tisíc. Zajímavý. A ještě si koupíme poslední je armu. Takže můžeme vyrazit. A nejspíš asi vám ukážu nějakou přestřelku s Poldama. Nebo honičku jako. Takže já můžu začít i u taktikáře. No. Jak se zakřivej. A. Ježíš, tak. No, ty jo. Jo, tři mě přijíždějte. Co? No. No, no já musím tady do té uličky odbočit. Tak. Musím se schovat sem. Ještě mě zabil. Chce, když se bráníte. Tak. Na. Tak. Papej, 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 náboje, papej, papej. Papej, papej, papej. Ne. Ježiš, vrtuň. Tak, pojď. Hej, kde jsi? Tak. Jsi to mážela. Ježiš, promiň. A, musel. Tak. Tak. Může teď na mě tady... A, ano, ano, ano. Tak. Ježiš. A, dobrý. Teď nikdo není. Vypnám zvuk. A jeden. Jedete? Dobrý. Jo, tam nejsem. Nevadí. Přijďte tam, co to má. Sklidně to jo, jedu. Tak. Máš rád? Bombu. Přijíždím. Jo. Ale ty to schytáš. Prosím. Tak aspoň dva auto. A ježiš, krom, to jsem chtěl. A už je dobře. Což je dobře. No, jak pro koho? Pro mě moc ne. Ha, tak ty jsou jasný. Ha. Ha. Já to nemůžu. Ježiš, tady ty nemohu hrát. No, tady si granát.
Čau, kuci. Ne, no, ty to schytali. Ne. Nový zákon, jezdí se po chodníku. Jak se nám ta hra? To... Kdo nám teče, umře, nebo jak to... Nevím. Jo, ty to taky nekoupili. Pá! No, ty to... se najeli. Stripku. Ty vole, tak kubouknu já? Nevím. Ha, to mu musí koupit. Tak no. Ježiš. Dobrý, dobrý, jdem. Je! Yeah. Tak jsme dali. A ježiš, co mám dělat? Pá! Onem! Onem! Utíkej, utíkej, foresté. Ní. Ha, jdem hrát na schovku. Kruby vybav nedřív. Pá, se bude. To je dobrý, se nemůžu. No. Plavat. Plave jako o závod. Plave jako o závod. Dobrý. Paráda, už na mě jeli lodě. Jejich. No, máme tu velký výběr aut. Takže, máme to po poradě. To ne. To taky ne. To vím určitě ne. To jsem chtěl zrovna, no nebo ne. Že? Co to bylo? Ona se odpálila raketa? Zajímavý. Jo, jde se. A tak to i to určitě nechci, to je nějaký problém. Já si vám... No to má. Čert vyletěl, cehle triky, bez klobouku bus, natloukl si nos. Boule byla veliká, jako celá Amerika. Dobrý, máme bránu. Ježíš, těch jen. Dej. Kytáš kuky? A ať už střelím kuky. No. Co ty padáš? Všechno z toho střelu. No. Tak, dobrý, paráda. Ne, počkej! Ještě si trefím. Staň. Onem. Tak, co ono? Přímo, hala. Ha. Příjemný let. Tím RPGerkám tam ničí. Onem! Ježíš. Vyhrál tohle vůbec. On to mě jedno teďka na podstatka. Dobro. Ej. Máš rád granát? Tak tady na... Jo. Je, dobrý. Jede to. Krásný moment. Ježíš, ježíš. Dobrý. Dobrý. No, pěkný zadek. Tak, jo, počkej. Dobrý. Jo, to je báseň. To je věre, to vůbec má to. Snad jo. A kde oni furt berou ty vrtulníky? Ježiš, to skoro nevím. To by jako berou z Ázie, nebo... Co už je to jenom kvůli mně? No, pěkně. Ne. Onem.
A teď to vemem. Tu beru. Ježiš, vařím, vařím. Vařím. Není dobrý. Mazej to auta! A je to. Tak nevadí, no. Mí pohled, taky kdyby neměl helikoptéry, vůbec mě nikdy nechytí. A když jsem si to vzal za auto, to je. Ještě to nevyhraje. Ne, za nechku. Přijmi zase. Ej, kam jde? Ty se vzal. Pojď mě na New Avenue. Existuje vůbec. Asi, no. Kam ty jedeš? Takhle utíká správný kriminálník. Dobrý. Ne, ještě skoč. Tak. Wow, co to je za auto? Nějaký úplně suchý. Nevím, nevadí, poslouží jako... A ne, aha, závod. Já to mi... Tak... Ježiš, chudá babička. Kam letíš? Stáň v autě. Vím, že umíš lítat, ale... Co to dělá? Před divákama. Harleka. Tu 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 tu. Bum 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 bum. Tu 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 tu. Si, ano. Skvělá. Bum. To je jezdec. Tak jeď, Niko. Jeden pro slávu. Dobrý, dobrý. Vládám to. Je to fajn, fajn. Brum. Brum. Ukážu vám mega skok. Tady to parknu. Ale. Takže. Doufám, že na něčeho nenarazím. To bych se asi zabil. Ale něco se zpomalil, to je špatný. Nevadí. Komeliko vládne všechno. No. Tohle bude asi z mého druhého gameplay všechno. Takže doufám, že se vám opět video líbilo. Určitě... Sdílejte, lajkujte, no a tak dál, jak to znáte. A u dalšího gameplaye se uvidíme, takže zatím čau. Time I come in and I step up in the building and we let the fire sizzle. Hope you know we gotta run on, 'cause you gotta know that when we get it started, whenever I'm in the spot, there ain't no question that you gotta come on.